Určitě jsou pamětník a můj bratr vlastně byl jeden z nejlepších dozemkářů v republice Československé, ano, který vlastně po něm je pojmenovaný memoriál jeho jako po něm, jako po bráchovi, ano. Jo? Mm-hmm. No a jinak, jak bych to řekl, no tak ještě byste měl jednoho bráchu, taky byl výborný dozemkář, já jsem byl dozemkář. Prostě máme to v rodině a... Vy jste skončil aktivní činností toho zemkára. Kolik jste měli roku, kdy jste skončil? Nebo ještě si toto trufnete? Vy jste do prdele, teď já furt trénuju, ještě furt, já jezdím do Rožnova. A ještě furt trénuju mladého zemkáře, třeba týdenní školení, já to furt dělám. Furt to dělám s těma mladýma. Takže musí být ozemkář fyzicky zdatný? Musí, musí, to je základ. Tam musí být absolutní fyzička. Jak se říká to tajbo, nebo jak se to říká to, jo, to čínské takové, to jo, opravdu musí tam být fyzička jak hrom. A jak se vymaká takový ozemkář na výbornou úroveň? Kolik, jak dlouho to trvá? No, za první, musí mít k tomu aj vlohy, určitě vlohy, jako po taneční stránce a takové to, ale hlavně musí být fyzicky disponovaný, jo, to znamená, Fyzička, to je jak u sportovca. U toho zemku je to úplně přesně to samé. Ano, to neznamená, že děláte tam všelijaké figury, ty cifry a to. To je to nejmenší, ale tam idete do dřepu, do výskoku, ano. A do takových všelijakých věcí, kde prostě ti okařití borci musí mít fyzičku, jinak absolutně nejsou schopni toho dělat. Nejsou. Ano. A dneska tady bude nějaká ukázka? Budou tady verbuňkáři a budou tady aj ozemkáři. A tam právě, jo, tam si uděláte ten, jak bych to řekl, no, totiž ti verbuňkáři, jo, já vždycky říkám u těch verbuňkářů, to je takové malinko, jak bych to řekl, no. Tak není to tak fyzicky zdatné. Není to tak fyzicky zdatné, jak ten ozemek, protože tam musíte jít do dřepu, do výskoku a do takovýchto věcí. Kolik tady máte ty šohajků, ty kogarů? No, kdyby vám je moře, tak já si myslím, že minimálně 20 tady je. Takže jich uvidím. A oni se na mě těší a já prostě úplně jsou na ně, já jsem natěšený. Jako, a jak zkoušáte natěšený. Často? Je každý týden jedenkrát nebo? Musí a pravidelně minimálně dvakrát týdně, třikrát do týdně musí trénovat. Prostě dřepy a takovéto věci, jo? To je základ. Aj běháte? Běhávalo se? Nebo ne? No, tak to záleží, jak kdo je, já rozumíte, někdo třeba má rád lyžování, nebo to záleží na to, kdo jak je sportovně, jo? Jak se říká, aktivní, ano? Třeba někdo je hokejista, někdo je fotbalista, nebo něco takového, ale je to záležitost toho, že prostě musí makat. Na sobě musí makat, tutově. To je normálně v každém sportě. Takže já zatím děkuju a půjdem se podívat do sálu. Jasné.